Aplikace změnaplánu.cz, jejímž smyslem je zpřehlednit procesy územního plánování, se už půl roku těší velké oblibě. Díky ní se každý obyvatel Prahy může dozvědět, co se kde chystá. Aby se o tom dozvídali co nejdříve a aby věděli, aby znali svá procesní práva, jak ty návrhy na výstavbu ovlivnit. Aplikace funguje od června minulého roku a za tu dobu ji navštívilo téměř 8 tisíc lidí. Do samotné aplikace se jich zaregistrovalo okolo 300. Tak je třeba si uvědomit, že to územní plánování nebo obecně jako změna územního plánu je téma pro relativně úzkou skupinu zájemců. Ten vrchol byl i hned po tom zveřejnění, to bylo až 1000 lidí denně, pak to samozřejmě klesalo a v současné době je to někde na desítkách lidí denně. Vymezit si můžete konkrétní území, oblast nebo celou městskou část. Prohlížet změny je možné v mapě, výkresech územního plánu nebo v tabulce. Kromě prohlížení nabízí aplikace i službu hlídacího psa. Těm občanům, kteří se zaregistrují, přijde zpráva, že v jejich okolí se začala projednávat nějaká změna, kde se oni dozví podrobnosti a jak se do projednávání mohou zapojit. A vlastně ta aplikace umí ohraničit to území, které vás zajímá. Jsou tady spíš jakoby technické dotazy a na nějaké odborné dotazy samozřejmě možné pokládat také. A vždycky, když by člověk měl dotaz k nějakému konkrétnímu území, k nějakému konkrétnímu projektu, tak je nejlepší navštívit naše stránky www.iprpraha.cz. Podle náměstkyně primátorky Petry Kolínské běžný občan Prahy mnohdy dokumentaci územního plánu nerozumí. Webová aplikace by proto měla především zjednodušit přístup k informacím a zpřehlednit proces pořizování změn. Aktuálně jich je v procesu projednávání více jak 360. Jana Šilerová, Televize Praha.